Tak já nevím, jestli nabourání psychiky, myslím si, že bychom měli být dostatečně odolný tým na to, že bychom se měli z této výhry rychle zpamatovat a v pondělí na ledě Berouna znovu navázat na ty předešlé výhry. Dneska to nebylo zrovna ideální, ale zas na druhou stranu, že ty góly některé byly trošičku smolné, prostě napadalo nám to tam. Důležité je se z toho třepat a v pondělí s čistou hlavou vletět do Berouna. Asi se nevyhrává po každé a každý den, takže jsme samozřejmě hrozně rádi. Navíc jsme se dostali v tabulce před Hradec, takže jsme maximálně spokojení. Já nevím, je odehraných 10 kol, to není první čtvrtina, takže těžko něco odhadovat, ale určitě Hradec se pohybuje nahoře, tak jako v těch předminulých sezónách a zase bude hrát asi nahoře, má šikovný mančat, má tady spoustu šikovných kvalitních hráčů, takže určitě se budou pohybovat nahoře, ale jako abych odhadoval ambice, já nevím, jsme s nimi hráli v přípravě, já jsem s nimi odehrál jeden zápas, tady jsem v přípravě nehrál a v podstatě to byl pro mě druhý zápas, takže těžko něco odhadovat, nevím, ale jako určitě budu hrát taky nahoře. Nevím. Já myslím, že já jsem nikdy nějaké prohlášení nedělal, jestli to je poslední sezona, v půlce sezóny, já se rozhodnu po sezóně, jak to bude, ale jako, že bych hrál do 50, to určitě ne, takže nechci říkat, že končím, ale je to asi jedna z posledních sezon, možná poslední, já opravdu nevím, já se rozhodnu po sezóně, jaký bude zdravý a jak to bude všechno vypadat, ale nevím, nepovím na to jako ano nebo ne. My jsme rádi za 3 body, které jsme tady získali. Určitě to byl těžký zápas a my jsme špatně začali v první třetině. Dostali jsme gól a potom jsme prohrávali zase 2-1. Myslím si, že jsme to dokázali zvrátit. A ve třetí třetině myslím, že jsme byli lepším týmem. Takže spokojenost i s výkonem, i s body. My jsme začali dobře, my jsme hráli to, co jsme chtěli v první třetině. Myslím si, že to z naší strany byl kvalitní výkon. Vedli jsme 2-0, tam, ale bohužel asi česká natura, nebo já nevím, vedeme 2-0, už myslíme, že budeme hrát to, co se nám zrovna líbí a to není dobře. Myslím si, že tam je potřeba pořád držet to, co nám přineslo úspěch a to si myslím, že v tu jednu chvíli nám nebylo. Tam pak byly takové věci, že nám čtvrtá lajna napadá ve třech a takové věci, když vyloženě jsme měli hrát úplně něco jiného. A to si myslím, že nebylo dobře. No a potom tam byly určité věci na ledě, které určitě divák viděl. A k tomu já už dál nic říkat nebudu. Ne, tak vám děkuji za účast na dnešní tiskové konferenci. Gratuluji Olomouci ke 3 bodům. Hraci hodně štěstí Berouně. Díky. Já děkuji.